já vám přeju dobrý den. Teďka jsem právě u sebe před barákem a dneska nikam nepojedu, ale pořídil jsem si novou kameru se stabilizovaným gripem. No a musím se s tím naučit pracovat. Takže dneska udělám takový krátký video z toho, jak jdu do práce, abych vůbec zjistil, co ten grip dovede a jestli to zlepší tu kvalitu těch videí, jak si myslím, že by zlepšit mělo. Tak, teďka mě čeká cesta na metro. Nejdřív skrz takovouhle uličku a pak skrz jedno velký nákupní centrum. Doteďka jsem měl obrovský problém, že vždycky, když jsem někde chodil, tak s tou nestabilizovanou kamerou ty záběry chodící byly strašný, takže jsem buď se musel jako posouvat jak Michael Jackson, takový ten moonwalk, no a nebo jsem to musel to stočit staticky. Ale já si myslím, že tohleto, co je vidět teďka, to už celkem jde. Aspoň na displeji nevidím, že by se to moc klepalo. Uvidíme, jak to bude v reálu. No, teďka procházím něčím, co se jmenuje Thai Gully. Což je takové jako... Je to vlastně celá čtvrť, která je postavená jako obchoďák. A je to místo, kde v Chengdu se dají koupit v podstatě všechny luxusní značky světové. No, takže je vidět, že za mnou prostě je obchod, kde mají Teslu. Tady se dá se sehnat všechno, prostě oblečení, diamanty. No a teďka jdu na takový malinkatý náměstí. Schválně vám ukážu, jak vypadá ten průchod. No. Důvod, proč tam jdu, je jednoduchý. Chci vám ukázat, že i tady v Chengdu máme Apple Shop, což je sranda sama o sobě. Protože ono to Chengdu jako není město první kategorie. V Číně ty největší a nejrozvinutější aglomerace jsou v zásadě tři. Že jo, nahoře to je Beijing, Tianjin, pak se je to Šanghaj a okolí. No a dole je to Kanton, Shenzhen a ostatní města. Jo. Tohle to je na čínský poměry takový jako číslo 4, možná číslo 5. Mimochodem, tahletá fontána je srandovní zvlášť v noci, protože je nádherně nasvícena a hrajou tu normálně jak spoustu písniček, včetně mojí vlasti od Smetany. Paráda, no. Tady je takový malý decentní, no, má to jenom dvě patra, takovýhle Apple Shopík. Takže asi tak, ale ještě pořád nejsem na metru. Takže teďka musím projít dál. A čeká mě ještě, tak já nevím, 20 minut cestování. Každopádně jedno se těm architektům v Chengdu musí nechat. Bej to kdekoliv jinde, tak tady ty budovy postavějí prostě jako takový ty hnusný, neforemný kostky. A tady je napadlo, že to opravdu celé to středisko nákupní udělají prostě v tomhletom historickém stylu. Moc pěkně to sem zapadá. A je to trošičku jiný, jo? Že člověk má pocit, dobře, je to chrám konzumu, ale furt to vypadá jako Čína, jo? Že to nevypadá. Je prostě unifikovaná věc, která se dá postavit všude možně. Tak jo, ale mě teďka čeká to, že sjedu po schodech dolů. No, projdu po tady tím náměstím, kde už je stanice metra, přestupní na dvě linky. Mám celkem štěstí, dneska v metru je málo lidí. Když je špička, tak to bývá obvykle mnohem horší. Jo, ale tohle se docela dá. Jo, ani ta fronta není tak dlouhá. Tak jo, o tři stanice metra dál jsem vylez. No, a tohleto, ty lidi jsou fakt kreténi, oni nečumí absolutně. Teďka jdu po takový, jako dejme tomu, normální čínský ulici, v
která už vede k naší kanceláři. Jo, je vidět, že ten ráz města je tady úplně jiný. Teďka jsme trochu víc na severu Chengdu. Trošičku. Je to pořád ještě braný jako takový jako širší centrum. Jo, a není to moc lokalita, kam by chodili cizinci. Je to spíš prostě taková běžná místní ulice. Teďka vstupujeme do takové ulice, kde jsou na zdejší poměry relativně slavné restaurace. Jo. Až na to, buďte rádi, že nevíte, co se tu píše. Tady je místní specialita, jako taková nakládaná pálivá králičí hlava, která se prostě jí celá, jo, že to člověk rozlomí a teďka jí kus toho masa a prostě ten mozek a tak. Oni mají dokonce speciální, se kouknu, jestli to tady někde, no, mají? Ne, nemají, ale jsou prostě jaký speciální plakáty, kde jsou jako návody, jo, správný jako pravidla, jak tím tradičním způsobem tu králičí hlavu jíst. Ale od králíku rychle pryč. Půjdeme dál. Já na tomhletom místě udělám takovou malou odbočku. Jo. Do práce bych to měl rovně. Jo, ale já do práce přímo nepůjdu. Já tady zahnu teďka doleva. Protože v podstatě hned vedle kanceláří máme takový jako buddhistický, tibetsko-buddhistický chrám a klášter, kde se normálně mnichové učej, jo, kam chodí do školy. Se podívám, co je dneska otevřený, možná se bude moct podívat i kousek dovnitř. Tak tohle ještě není ten chrám. Tohle je zase taková čtvrť, kterou postavili, jo, jako napodobeně na tradiční architektury. Tady jsou mimochodem, kromě různých těch svatebních salonů a obchodů, vynikající restaurace. Takže, jestli někdy budete v Chengdu a budete se podívat na Wenshu monastery, tak tady se můžete celkem dobře najíst. Jo, ale chce to sem chodit v nějaký větší partě, protože tyhle ty místa nejsou moc dělaný na turisty, který by sem chodili sami. A je to pěkný a jak tady jsou ty stromy a tak a ty uličky budou trošičku dál uší, tak i v létě, když je tady fakt jako parno, tak to docela jde. Jo, i ty zvuky jsou jako, jako správně čínský. Prostě gongy, žestě a do toho prostě chrchání a flusání a krkání, to je klasická Čína. Tak jo, půjdeme teďka dovnitř do areálu. To je takový trošičku sociálnější vstup, ale o to lepší je to vevnitř. Je to trošičku jiný. A když jsem dělal v Čechách, tak jsme měli kanceláře na Palmovce. No jako přemýšlím, co bylo hezkýho 5 minut od Palmovky. Nebo možná 2-3 minuty od Palmovky. Ale já nevím. Tam nic hezkýho nebylo. No. Takže si myslím, že pracovat v Chengdu je hezčí, než pracovat na Palmovce. Je potřeba říct, že tenhle celek je normálně funkční. Všechno provozuji, jinak dál už se nesmí točit ani fotit, tak já to musím vypnout teďka bohužel. Tak jo, tady už se točit může, ale musím tady být hrozně ticho. Respektoval místní božstva. Nerušil karmu. Sranda, protože v těch, dejme tomu, jako čistě turistických chrámech, tam už se vlastně jako skoro nic neděje, nebo děje minimum. Kdežto tady opravdu prostě v těch prostorách, oni ty mniši bydlej, učej se, jo.
tom místě, co se nesmělo točit, tak tam, já nevím, ti kluci hráli ping-pong. A je to sranda, ty měště sice jsou oblečený tradičně, asi jako ten jejich režim je drsný, ale jinak vypadá jako pohodáři, prostě všichni mají mobily, jo, mastějí hry. Je to legrace. Ten chrám vypadá takhle. Má to jednu obrovskou výhodu, že když vás v práci něco naštve, tak se můžete zajít a relaxovat. No a tady zase frajeři pálejí ty dýmovnice. Už po několikátý musím říct, že je škoda, že ta kamera nezaznamenává ty pachy. Jo, protože je ty voný tyčinky fakt jako smrděj. Co? Mimochodem to, co vidíte tady, to je fronta na jídlo. Jo, do takové restaurace. Přemýšlím, co tam mají, nějaký knedlíky nebo něco, nevím. Nedá se to přečíst odsaď. V podstatě to myšlení Číňanů, co se týče jídla, je trošičku jiný, než třeba Evropanů, že jo. Protože když jde Evropan do restaurace, jak se podívá, říká, je, tam je málo lidí, tam si hned sedneme, bude to v pohodě. Pardon. Nemám dole, dom si. Nemám dováce. Bukeci. Tady, upadlo. Dětem ponožka. No, abych to dopověděl s těma Číňanama. Takže, Číňani, jo, když vidějí restauraci, která je prázdná, říkají, tam nepůjdem. Protože tam blbě vaří, jinak by byla plná lidí. No. Samozřejmě Evropan říká, hele, tam půjdem, protože jako aspoň si sedne. Takže to vypadá tak, že vedle sebe jsou restaurace, kde není nikdo. A pak je restaurace, kde se třeba stojí, já nevím, 2 hodiny fronta. A přitom ten rozdíl v tom jídle je v podstatě minimální, jo. Že to je jako, to by musel být člověk nějaký Gordon Ramsay, aby to poznal. No. Jinak s hygienou je to tady asi takovýhle, no. A ono to jde, oni to každý den spotřebujou, takže jako to maso nemá šanci se zkazit. A dobře to tu smrdí. No a už jsem zase zpátky na ulici běžný. Takových nějakých, já nevím teďka, 20-30 metrů od práce. Zase to tady má takový, říkají Slováci, istá kulturná specifika. Já říkám, děkuju, že jste to dosledovali až sem. Jediný důvod vyloženě, proč jsem to natočil, byl ten, že jsem se fakt chtěl naučit trochu s tou novou kamerou, novým gripem. Až se zase všichni budou ptát, na co točíš, tak dřív jsem točil na GoPro Hero Session první generaci a teďka to, co vidíte, tak to jsou záběry z GoPro Hero 6 a z Karma gripu stabilizovanýho. Jo, takže to není žádný prostě velký setup, který prostě vystál hromadu peněz. A je to prostě jednoduchá, pohodová věc. Ale tamhle hraju mahjong za mnou. Takže ještě jednou díky za pozornost. A u dalšího cestovatelského videa, kde půjdu trošku dál než do práce, zase na viděnou. Díky.